Je to můj první velký rozhovor po té velké životní změně. A neobávám, musíme se, pane bývalý kancléři, že se budete muset odtud vystěhovat. Ta vila je přece vládní. Víte, co mi jednou řekl Tony Blair? Když jim neodpovíš, odpoví si sám. Pane doktore, byl to kuriér z vystěhovávací dekreta. Vylíte tu plý ode dneška neoprávněně. Hej, psovi úřad a hned je z něj pán. Velcí zloději věšejí i malé. Až celý svět je velké jeviště bláznů, to proto pláčem, když se rodí